Máme tu 13. díl, 3. patro a no nic s trojkou už tady nemáme, nás je 6, no to je jedno. Každopádně, vítejte a mně se podařilo opravit ty savey od minula. Zjistil jsem, že nejjednodušší a nejrychlejší tak je, že stačí hru spouštět jako správce a najednou to funguje, že chyba je prostě, že si to nějak neumí hledat cestu do dokumentů, kam si to dává savey ta hra. A když to spustíte jako správce, tak najednou to začne zvládat, takže proč ne? Hlavně, že to funguje, že jsem se s tím nemusel moc patlat a budeme se podívat, co nás tady dál čeká. Ale jo, to jsem vlastně viděl posledně. Jsem překvapena, to je ženská, dokázal si zdolat mou první legii. Trvalo mi několik měsíců, než jsem dala dohromady takovou sílu. Co to je za zmetka tohle? Odpus, ale ty jsi asi padla na hlavu. Se mi líbí. Se tady podívej, ať si kdo jsi, mi to úplně fuk. Ještě nemám co říct. Podívej, ať si kdo jsi, mi je to fuk. A mi se líbí tady to. Odpus, ale ty jsi asi padla na hlavu. Za svou aroganci krutě zaplatí štěně. Starý nepřítel bude hořce litovat, že tě sem vyslal. Kdo je starý nepřítel? No tak to byl asi ten trůjt, ale... Lisan, ta hlupačka? Kdyby znala skutečnou pravdu, nikdy by se s námi nespojila. Nehodlali jsme zmrazit celé údolí, jen jsme mu chtěli navrátit původní formu plnou života, tepla a černé krne... krve plynoucí z mé bohyně. Co tím chceš říct? Před dávnými časy, ještě když naši lidé obývali tento svět, vypadala zem jako velká parná džungle, kde přebývali hadi a ostatní jedovatá stvoření. Rádi bychom se do nich dob opět vrátili pro slávu Talony a jejich spojenců. Věřím, že dnes jsme na to již dostatečně připraveni, ale mám ještě nějakou práci s Bohem. No, super. O. Cipni. Jo, vás je tady véla. Tak to je ovšem čas na jednu lepkopast. Já doufám, že když to hodím sem, tak mi to projde hezky. Nice. Tam to hezky trefilo. A hodíme tam rovnou druhou. Hodíme někam sem, to by mohlo být v pohodě. A já vůbec nevím, jestli dáváš teda damage, protože lidi mi tvrdili, že neděláš nic, ty potvoro. Tak uvidíme. Ale... do prdele. Karlosi, ty jsi stal velice blbě. Ne. To není dobré. Karlosi, utíkej. Utíkej a... já mám takový blbý pocit, že jsem tě trefil... tou svojí šitovinou. Tak tam hodíme ještě jednu šitovinu. To ubiješ. Ty to ty pojď zabít. A Karlosi... utíkej prostě, no. Do prdele. O, kdo to tady dostává? Mák. Ale proč nebojuješ? Zkus bojovat, třeba to něco udělá a pan Mák by taky mohl podstoupit. A co máme? Mám ještě tohle, zkus tam narvat. A, to prdele. Utíkej, pane Máku, nebuďte úplný dement a musíte to obejít. Vy jste fakt všichni retardi, to není možný. Pojď sem. Ty musíš jít taky dopryč. Jo a tady ještě na mnou jdou vybuchující kostlivec, no super. Zkus ho trefit, prosím. Oh bože. Zkus to trefit. Byl jsem trošku... no super, tohle by asi šlo. Teď to vypadá taky mrtvý. O, Karlo si hlavně to neposer, jo? Ne.
Ona utíká, to nejdobrý. Utíkejte, kluci, utíkejte. Prosím, prosím, prosím. Nebuďte úplný dementi. Utíkejte, ty taky utíkej. No, super, super, super. Vyšlo. Jo, vy jste to ubili. Ale mohl bys hýlnout Carlose asi, což? To by nebylo blbý. A Carlose bych si mohl vrátit do boje. No, super. Super. No, vy už nemusíte útočit. Nice, tak je to mrtvý. Já myslím, že rychlou uložení už funguje. A já si odpočinek teda. No, tak to nedáme, tak si dáme load. Co je tohle? On je asi mrtvej, ne? No, určitě je mrtvej. No, dobrý, ale tak ho ještě rozbijte. Super. Ale hele, když ona byla tam, tak já bych mohl něco najít tady, ne? S trochou štěstím, no. Tak si vezmu pár šípů. A jak to tady vypadá? Než bych tady toho moc viděl, co opravdu říct nedá, ale. Mě zajímavé, co je tady, protože paní byla tam, tak tady přece musí být něco jiného než paní. Co se stalo? Záchrana proti smrti, cože? Zranění. Carlosi, ty jsi do něčeho šláp, nebo? Je Betty. Jste něco? Zajímavý. Jo, a Carlos má, no, Carlos má jen kožený brnění, okovaný kožený, tak pořád je to kožený, tak uvidíme. Tudutu, ale. Carlos je si fakt slepý. No, tam byl kostlivec a ono to, a tak když jsme tady, jak to omrkneme tady. Já si myslím, že to stačí hezky zkusit nalákat a trefíme ho těma lukama. Pojď ty zmetku. Ideální. Ale kde je? Halo? A umí chodit ten blbec? Ne, on je trošku zmatený. Pojď pomalinku, hezky. Tak, to je ono. To je ono, kámo. Super. Au? Dobře, zase tak super to nebylo. A můžeme jít dolů. Tak půjdeme dolů. Aha. Už jste taky vybuchující blbečci. Tady se. Oni jsou tady hodně hloupí. Pojď, práško, pojď. Pojď, pojď. Super. Takhle by to mohlo jít hezky. To mi jste nám taky psali, že tohle patro má být super lehký. Tak doufám, že nezjistím, že je pro mě super těžký, ale tak snad ne. Snad ne, snad to bude dobrý. A zatím je to celkem pohodička. Pojď, pojď blbečku. Prosím, pifni. O, kur. Jo, dobře, víc štěstí než rozumu, ale proč ne? Já s tím dokážu žít. O, už zase, už mě unavuje krmit tě kostky kostí a masa. Jen pomalu ty hádavá štětko. Jen pomalu ty hádavá štětko. No, pojď ty. Dáme tady shield wallu hezky. Tady je to hezky úzký. Typej sem, typej sem. Carlos to bude krýt z boku a ty si tady hraj písničky někde v říti. Tak jo, dáme zkusit dát tu pas trošku. Trošku víc to za... No ty vole. Mágu, ty si fakt dement. Hele, smrdutý oblak nemůžu dát třeba takhle?
prosím. No. A... Past, na to musím dát sem, nikam snad mi to úplně nezabije. Ale teda slušně, slušný hordy se na mě hrnou, tady barbarský. Jo, dobrý. Hodíme to ještě jednou, past, lepka a někam sem. Já to vidím, teď chtěl nějaký healy, co? Dáme další healy a neřvěte tak na mě, já pak nic neslyším, kluci. Už to dokástil a co tam dáme? Tohle dáme. Jo, Carlos, ale mohl bys něco být, teda. O, a to jsou pořádný nemrtvý hordy, jako. Ještě jeden heal. Je teda dost trapný, že to, že... Nic bylo to jedno HPčko. To já to nemám čím dodělat, jako... Síla. Hodíme sílu tady, proč ne? Ale bejte to. Ty bláho, ale ona mi umře. Není dobrý. Tak to vypij. Ale musíš utečit taky, holka. Tohle vypadá celkem ale pěkně, sice teda, ne že to bylo úplně přehledný, co se tady děje. Ale... Asi dobrý. Jsi kde? Jsi tady. Do prdele. Ten má... Ne. Jo, tak tohle bylo hodně lucky. Tohle bylo extrémně lucky. Co vám tu mám říct. Tohle teda do prdele. Kláro, Carlosi, ty pobej tohodle. A Honzík si vezme tohodle. To potrefujete to? 21, 17 HPček už jenom. Už tady nemám žádný spell, co bych tam mohl. Vlání nestvůr, ale hele, může to vysávání, tak zkusíme vysávat. 17 HPček, to se ještě dá. Myslím tě, už ho ubejte. Už by to bylo fakt super to ubít. Prosím. Hele, a Květuško, ty fakt nic netrefuješ? Zkusíme to tady na tom. 11 HPček, no to už je blbý. Do prdele. Už je fakt blbý. Ale zkus tady kamínkovat. Bože, hlavně neumři, prosím. Já mám o ním vážně strach, utíkej. Ale zkus ho ubít ty. Bože, Carlosi, ty tady taky umíráš, no to je úžasný. Prosím, ubijte ho. No. Super. O, do prdela. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý, tady je ten kostroun. Musím to rychle stáhnout. Zase zpívej a dám někoho, kdo by mohl s tím něco dělat tady. A kdo to střel? Asi dobrý. A tak už to pobejte. No, super. Super. Jako... Nevím, jak moc super to je, ale všichni žijem a... No, tak tohle ne. Dám ten quick load, tady mám quick load.
tohle si teď nemůžem, ale no tak, stejně je to přepadení hrozně hloupý, jako když tady máte quickload a quicksave, tak dělat tady event, že vás můžou přepadnout při odpočívání, je fakt divný. Jo, jako kdyby to někdo nechtěl jako zneužívat, to není zneužívání, když to v té hře je, že jo, to je úplná blbost, jako zneužívat to, jako nemůžete něco zneužívat, když to tomuhle je přesně udělaný, že jo, nebo nejenom kvůli tomu odpočívání, ale jo, já očividně odpočívám na nějakém úplně retardovaném místě, ale tak zkusím se trošku tady dát bokem, aby nás snad už nemuseli zase přepadnout instantně. No, prostě trošku blbý místo jenom. Asi novou úroveň. Tady nic, ta jsem možná mohl udělat před tím odpočíváním, ale stejně budu za chvilku zase odpočívat, ale já krátký meč už nemůžem. Takže jsme si dali sekeru. Mně by se líbila sekera, nikdo jiný sekery neumí. Protože tady to už dát nejde, tak dáme sekeru. Tak, super. A hele, tahle sekera je obouruční nebo jednoruční? Jednoruční. Takže kdybychom ti dali místo dedžerky, bychom ti dali... Ale zkusíme udat sekeru a prostě... Sekeru a plamenej meč. Třeba Carlos bude ještě větší drsoň než je. Proč ne, že jo? Proč ne? Ale to uložíme ještě a co je tady? Match bastard, no to si můžete. To si můžete něco s tím, to. Ale to jsou vybuchující kostlivci, co? Tak ho trefte. Děkuju. Kde je ten druhej? Pane, halo. No, vyřešeno. Výborně. O, selhals, Carlosi, selhals. A bude tu teda ještě... Tady je obrovská místnost, kde to vypadá, že vůbec nic není. OK. Ok, takzvaně, tak prostě... Ne, Carlos se prostě neumí schovat, on je velký a hloupej. Je to taky nikam nevede. Mě zajímá, jestli tu bude ještě čtvrtý patro, nebo to tady už bude konec. Schováš se? Neschováš prostě, to je... Ale za to dloubneš do pasti. No, to víš, že jo, Carlosi, ty vole, to je... To je fakt hrozný. Tak kde? Pojď. Streamy si od tohle blbečka. Halo? Pane? Drc. Blbý. Carlos, a co ti ublížuje? Teď na té nevidím žádný debuff. Proč jako... Jo, já jsem jim slepej, ty jsi nemocnej, no. A umí na to něco? Léčba nákazy, vylečení zranění, zpomalení otravy, a tak ta nemoc, to by mělo být v čilu, to by se ti nic dělat nemělo, to by mělo být pohodička. Musíš být opravdu mocný, když si mé vojáky tak snadno poslal na onej svět, budu tě muset ničit opatrně. Já to je taky, OK. To ne. Již tref ho, prosím. Jo, dobrý. A každopádně, co s tím Carlosem, jako... Já si nejsem jistý, že tohle je úplně... A když to uložím a odpočinu, tak mě přepadnou, jasně. A když to zkusím znova, tak bude Carlos mrtvej.
OK, tak to bude muset nějak vyléčit v tom případě. Pane Mák, co je tohle? Protijet, ale protijet asi nepotřebuju, já potřebuji něco na nemoc. Co je na nemoc? Léčivý. Lektvara regenerace, protijet. Co je odvar z mumie? Léčbu nákazy, ale já mám nemoc. Co léčí nemoc? Bože, už jsem z toho taky úplně... Co je na léčbu nemocí, probovat se tohle. Počkej, to zkusím dát Carlosovi třeba. Třeba je to přesně to, co potřebuje. No, očividně není. Ale to nevypadá, že bych měl něco na nemoc. Hbitost, infravidění, odvar z mumie, co odvar z mumie? Nákaza, ale tak to, ale podle mě lektor z mumie by měl fungovat. To mi neříkej tady, to bylo tohle, ne? Vypít. Jo, jasně, že je to ono. Akorát to mají úplně dementně přeložený. Aspoň si myslím, že je to chyba v překladu trošku. No nevadí. Tak pojďme se podívat, co se tady děje. A já bych možná mohl tady vyvolat ty paznechty. A můžeme se tady trošku scoutnout. Jo. Tady nikdo jiný nebude? To tady takhle sám? To je fakt všechno? Si moc nechce věřit. Počkej. To je fakt všechno. OK. Teda... To je trošku zvláštní, ne? Jo, ty mi zmizely. Au? Kdo si můžeš hledat? Co se stane, když si tady teď odpočinu? Vůbec nic. OK. Může bejt. Hlavně hledej ty pasti, jo? Děkuju. Jdem třeba dolů tady. OK. Carlos dostal bukáko, tady jedno. Tak střílejte, kluci, jo? Ty hraj a... to je možná chtěl něco zakouzlit, ale... Já si bojím, že mi jsou hrozně blízko. Ne, musíme kouzlit. Musíme kouzlit. A my jdou i ze zhora. Zakouzlit to a budeme se stahovat. Budeme se stahovat. Já to říkám, že se budeme stahovat. Prosím, kluci. Ty vole. Proboha. Co to je? Pastlepka. Prosím, zakouzli to. Projdi to. Ne, to jsme v prdeli. Utíkej. Já nevím, co mám dělat. Aha, no, to je sice super tohle, ale já to je takhle zařvu. Projdi. Kurva, ale si děláte prdel, že tady ten
Hele, ale to teď projde. A teď ona projde. Si děláš srandu, ona fakt projde. Tak to je mega hustý tohle. Smrnutý oblak. No a to sem, kámo. Tak jo. Tohle celkem může být. Je, nevím, jak se mi tohle povedlo. A nemyslím si, že to takhle někdo moc hraje, ale... proč ne? Já s tím problém nemám. Já s tím absolutně nemám problém. Chceme si couvnout. Hodíme jí ještě jeden heal. Ale utíkejte už. Už potřebujeme tady trošku... prokásti. No, super. Tak, a jdem bojovat. Jdem už konečně trošku bojovat. Střílejte. Karlo, si ty možná... když tady něco trefíš, tak proč ne? A hele, hodíme jim sem tohle. Ať se naserou. Mhm. Doháje. A co to by, že to je? Otrávení. Bože, co mám dělat s otrávením? Na to mám nějaký spely, ale jak to potřeba tady dofajtit nejdřív, než... než začnu řešit otrávení. A ona má už 9 HPček. No tak to musím řešit. Otrava, otrava. No tak tam mám ten protijet, ne? Sakra. To je. Protijet. Do batohu. A rychle tam hoď. A ty to vypij. Děkuju. Jo, to už je v klidu. A tady už ty páky v klidu celkem. No, zapte to. A vyřešeno. Hotovo. Ještě někdo nějaký špatný, nevypadá, že by byl nějaký špatný někdo. Hů! Ale můžu už uložit si, prosím, jak se rád už uložil. No je. Tak proč ne, jako jde to fakt, dělám to asi zvláštním způsobem, trošku atypickým, ale dokud mi to funguje, tak mě to nějak netrápí, popravdě. Ať se klidně všichni zbláznějí, mě to netrápí, novou úroveň si dáme. O, dovednosti. Krátký, dlouhý luk, no, prák, jako co jí mám dát, meč a štít, jako, já nevím. Tam nemůžu dát víc, taky nemůžu dát víc, taky dám ještě krátký luk. A mít krátký luk, aspoň si když tak budeme moc hrát s lukama. Proč ne? Jo, ale Carlos by se měl hodně teď podívat na ty pasti, teda. Fakt bych to ocenil. Ocenil hodně. Kdybys tady i něco našel a ne do všeho šlápnul, jo? Děkuju. Co se tam stalo? Kuk? O. No, vedle. No, hovno vedle, on je mrtvej. OK. Můžete mi vysvětlit, co se tam... ale můžu to dát takhle za roh? Si nemůžu, co? Stalo se něco? Halo? OK. Jít to hoď třeba sem, teďkon. Vůbec netuším, co se tady děje, ale... kouzlo selhalo, nepovede se slání. Jo, ví to, ale selhalo. Nebo ne? Ne. Ale tak počkej, tak znova. Tohle... ale do prdele, Carlosi.
Tak to zkusím potankovat, zkusím to dát sem. No, ještě jednou. Když tam dáme mrak? Haló, kastíme? No, ty by tam chtěl najuknout, teda. Dobrý, to se nějak... Má tam ten mrak? Má tam ten mrak, ale... Proč to zase Carlos se vančotlo? Když Carlos by měl mít rád smrát, ne? Ale zkus tam na ní naběhnout. No, běžte taky. Děláme jí něco. Má nějaký single spely? Já vůbec nevím, jestli něco dělá, jestli to ruším. Ale něco to asi dělá, teda. Halo? Halo? Můžete mi říct, co dělá ta ženská? Můžete jí, prosím, ubejte jí, jo? Děkuju. Ale tak tohle nevypadá úplně těžce. Stačí tam... Jo. Já nevím, třeba z tohle fajtu vůbec nejsem moudrej, co se dělo, jako... Když stojím na dálku, tak nic nedělám a ona mě strašně bije. Když tam prostě naběhnu jak tu pohlav, prostě Carlos hurá na ní, tak je prostě instantně mrtvá a vůbec nic neudělá. Já jsem jí asi rušil ty kouzla, ale... Jako... Budíš, no. Co je tohle za šutr? Co to je za šutr, kámo? Dexterity plus 1. No, tak jak se to dává? Na hlavu. A můžu to dát jenom sobě? Téměř rudý a nemůžu to dát tobě? Jsi měl na hlavě šutr? Můžu, tak budeš mít na hlavě šutr prostě. Z nějakého důvodu. A co to, počkej, co jsme to ještě lutli? Roucho. Ukaž, co to je za roucho. A odolnost vůči magii, hod na záchranu. Nekromantovo roucho, no tak my jsme nekromant. Ale... No proč ne, vypadá víc cool, když tohle je proti zimě, tak... A ještě tady palca, ta dečerka, a to mrknem potom, to teď kašlat. Teď to tady musíme dojít, už nastává čas, kdy... tady gudísky, hihihi, Carlosi. Prosím, necháme tě chvilku pracovat a najdi trapy, jo? Do prdele, ale teď... Jednu zlodějinu, prosím. Super. A další zlodějinu a ještě jednu zlodějinu. Dobrý, to už by snad mohlo být v klidu. Tak ten pokrás, co tu bude? Flaška, flaška. Past lepka, no to umíme. Dotyk upíra, to by mohlo být fajn a zmatení. OK. Tak, ale ty si radši trošku hýlni, já mám o tebe malinko strach. A byl jsem tady tu paní, jak se tak typnul, že ona byla, když měla nekromantí roucho, že jako ona byla ty nemrtvý tam. O peníze, šutr, prstýnek, co nic neumí. Drž nemrtvého, zrychlení a nějaká knížečka. No, deníček, no jak jinak. A co tady, si vezmu tady lepky. Těžkou kuši, no. Ale jak má dlouhou tu knížku svojí? A to nemá moc. Řada naškrábaných poznámek. Market. Vůdce nepovolených
otrokářů, bývalý zloděj a vrah, který příležitostně pracoval pro různé žoldácké spolky. A co tady s nima? Max Kaldaháru, tajnů skářský, pravděpodobně žádná hrozba. Rozpis, známka 1, ještěřané známka 1, trolové známka 3, ledové mátohy, 5 velitelé nemrtvých, 5 hitaši. Rodgar, skutečný vůdce východního přístavu, může být nebezpečný, pochybuju, že by ho starý nepřítel dokázal odstranit. Jestli prostě psala duchovní vůdce Kaldaháru, arcidruid, měl by být odstraněn dřív, než nalezne pomoc. Jasně, asi tady psala prostě o týpkách, který by mohli být problém a nemuseli. OK. Ne, že by nám to toho moc prozradilo, úplně, ale... Již a teď jsem si uvědomil, jak jsem tady běhal a kitoval ty blbečky a když je tam dobře naleroval do těch pastí, tak já s nimi nemusím ani bojovat, aby mi tam pochcípali všichni, ale... Já jsem byl dost pošitován, s dovolením, že použiju tento výraz. Takže jsem na to nějak neměl myšlenky. A tady vypadá, že už bude konec. Že tohle byl vlastně konec a bude na čase jít do města, že tady už to víc jako asi neuděláme. Dobře. To jsem nečekal. Nedám si odpočinek, jo? Když se tam jdu zase... Ale no tak, já chci odpočívat v klidu. Kluci, prosím, můžeme si odpočinout? No, super. A hele, já vezmu Carlose a zkusíme s ním najít pasti, no, sice pochybuju, že mi to projde, že nemám moc trpělivost tady čekat. No, hele, dobrý. První past. No, ale hledej ty pasti pořád. Wow. To bylo těsný. To tady vypadá. Dáme safe ještě, ale to jsou nějaký. A do pytle, tady jsou nějaký dveře. Tady do těch budu muset ještě jít. Ach jo. O, ty bro, to bylo hodně těsný. On ten Carlos, když máte trpělivost, tak to celkem i najde, ale... Musíte mi... Jo, a tady nejde jít nikam jinam, aha, tak tady jsem skipnul, tam jsem skipnul to hodně. Bože, nejde nic. Se sam tu budu asi vracet, tak uvidíme. To savenu. Jste přetížený, kluci? Ne, ty ne, ty seš přetížená. Dobrý, že by to mělo být v čilu. Dáš to otevřít? A jsem ještě radši velký safe. Bůh ví, co tam na mě skočí zpoza rohu, po nákupu, jasně. Takových... Aha, to rovnou vede do 4. podlaží. OK. Tak... Tak to tady ještě rád doprošel teda. Ale ta čarodějka byla fakt zvláštní, ta nekromantka, prostě... Wow. No, nejde nic, tak jsme vyšlápli další past, co už. Nemoc nemáme, ani žádný debuff, tak to je asi v pohodě. Ale že fakt mi tam vančetoval Carlos, prostě květě to dalo 10 HPček a Carlos se to zabilo. Prostě Carlos nemá rád smrad, jako. Co k tomu říct víc, no. Carlos nemá rád jiný smrad než svůj vlastní. A tak proč ne, to dává i smysl celkem, jako, protože váš vlastní smrad vlastně není většinou tak hrozný jako cizí smrad. Ale to asi zabíhám trošku do jiných věcí, než... No, a musím to jít rychle ubít. No, půjď dozadu. Já úplně, já jsem tady asi fightit nechtěl už, ale tak... Ještě to je něco naházíme. Ty vole, tam umřu. Tohle v prdeli. Tohle jsme strašně popo. Spěchám a popo, no.
Kdo to tady je? A koho mi to mlátíš? Bartku, no, super. A mi to už nevyšlápnou, to si fakt děláš. A bože. Tak to jsem neudělal dobře. O, ale moji týpci to vyšlápnou. OK. Tak to nakonec vyšlo fajn. Si tam dáte týpky, aby vyšlápli pasti, když nejste schopný to dát na enemy normálně. A házej. Bo by to aspoň mělo teda dávat celkem nějaký expy, ne? Teď jsme tady takový všichni jako pokryplený. Tak moc nechápu, ale... Tak čop čop! Čop čop, kluci, pospícháme, potřebujeme dotočit videjko, nebo dotočit patro. Divizej. No tak, a pojď to umlátit, prosím. No, super. Já potřebuji save, ale nemůže ta past už pouchnout, když do ní šlápnu já, že ne? Já doufám, že ne, ale... No, jak aspoň budem vědět, zkusíme. Dobře, můžeme si ji vyšlápnout sami. To je asi dobrý vědět. No, ale... Ale no ta, proč mě přepadáváte? Děkuju, level nemám. A patro? Patro je prozkoumaný. No okej, okay, tak ale... Tady ještě jedno patro. Ale tak to už v dalším videjku. Já myslím, že dneska jsem na sebe hrdý, že jsem si upravil savey a nefajtil jsem jeden fight milionkrát, že to šlo celkem pěkně, celkem pěkný. Já se pak ještě podívám na tu knížku, co tam bylo vlastně všechno přesně napsané, na ty itemky, co mi popadaly. A uvidíme. Tak jo, doufám, že se vám videjko líbilo, hoď tam když tak nějaký ten like, koment, odběr. A uvidíme se vás u dalšího dílu a tam snad konečně už tady ty jeskyně doprojdem, protože mám pocit, že ty šípy mi začínají docházet. Tak jo, díky, mějte se, čau!